Potřebuji víc děti vidět. Jsem ti říkala, že to znám, ta malá je dost velká. Dají si. Já jsem s ženskýma filmobolí a proto jsem ti posílal číslo na Patrika, už tam asi jeli a my tam právě nemáš. Teďka, hele, už na ní koukej, už to tam richtuje, tu svoji hadici. Za chvilku půjdou za čáru a řeknou start. Jo, a já si právě s těma s mašinou a měli právě. Musí za 5 minut stihnout dát na tu základnu. Namastit, pak poběží. No. Co chceš, lásko? Ne, my jedeme taky tam. My si tady jenom teď doběhnou, oni budou startovat. Zase to a jedeme zase. Fajn jak znamení. Pojď spát, viď? Ona spala chvilku sem, víš. To je Natálie. Jedeš pro děti, Verčo? Budeš do neděle. Ženský to mají kratší, jo? Něco. Jo. Kam přesun? O 20 metrů, no. Myslím. Hele, tak zavolej, když tak tomu Patrikovi, nebo Kamže já půlka nevím, týmu má vyloženě atletický propozice. mám asi čárny. Jsou ty potápníci, ne? Že tam musí být. Právě, no, tak ty jsou strojovny. Jak to pak budu dávat? Já, ano. Co chceš, lásko? Já tě neslyším. Čím víc, co chce? Ty chceš nanuka? Pojď, ale já mám tady peníze. Klidu, jo? Díky, Verčo. Rozumím, mají výbornou točenou. No to bude zapatlaná pojedomí. To začne téct a... Mě nepřehlídneš, ale poznávací poču. Jdeme bezpečné vzdálenosti? Určitě. Já se tady netrefím. Ty taky se mi zdají nějak daleko, ty jo. Jo, to vím. Ne. Ty, ono to možná, že je to rovně, ne? Oni ne, oni to mají na točení, to mají rovně. No, tam chodí s papírem, ne? Tak. Nebo Ale pojď, tady sednou, tady to poběží už. Oban! Haďáčku. Ado. ty kočí jsou velký, to je hrozný. Vyštovaného! Protože jí vyrostly vlasy. Dobrý. Celá. Jak chceš. Čau. Na tavanu nechovám, tam cítí nějaký alkohol. Tam si dává jenom ty ovocí. A jenom co uměl říkat, že nepojď nikam, běží to jsme zvenku. No tak velký. Já jsem řekl, jestli lízne chvilku, že si to dáme. A pojďte si sednout, tady poběží. Dílo, s tou prezenou. Vyda, deska, David. A jak Martin zavázel, bude ty slíky. David. Nebo Natálky.
Hej! Hej! Tak si je natoč.